Ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím a pojedeme novinku, pojedeme takzvaný kupovaný bonusy. Ještě jsem to netočil, jinak mám s tím velký zkušenosti a díky tomu jsem taky na 4 roky přestal hrát automaty, jelikož jsem bez těpe hrál kotlik. Docela jako z toho mám respekt, je to docela problém, pokud fakt se neumíte ovládat, můžete tady hrát fakt hodně, každopádně to je tak nějak od věci. Já tady mám vklad 200 Eček, balanci a pojedeme tady vlastně, zkusím to, abych vás uvěděl do děje u téhle bedny. Měla by to být nějaká včelařská bedna, já jsem ji už hejal, dám to za nějakých na začátku 40 centů, uvidíme. Takhle klasicky se těžko asi vyheje něco málo. Co málo do pusáka. A jako dá se chytit asi bonus. Teď nám to dalo 80. Yes, máme bonus, neketli. Máme face speed. Bez kupovanýho. Ale za takový pakatel, sakeš. Nevadí, tak to rozjedem hnedka. Máme první čelku za 2 Ečka. Sejmě, jakože to není za víc. A máme pohájek první. Pěkně, máme 2 pytle. Mařec, zvoníme. 10 Eček, výběrek. Tak to nejde. Já jsem to pokakal, udělal jsem to koupit hned. Nebo spíš dát větší sásu, nevadí. Už máme 2 pohárky, tak pojď Maximku. 3. je tam. Yes, kráva. Pěkně, ještě to máme s 2-násobkem, 1 pytlík. Ale nějakou velkou včeličku, červenou včeličku besím. OK, tohle jí zvoníme. Tak to jsou megaviny za 22 Eček. To je 5. Počkám. Dva polečka. Pěkný s křížkem. Máme 2-násobek 8 Eček. Ale žádný pohárky, aby jsme šli dáme do kopce. Zvoníme. Děkuji. Mega. 16 Eček. Pojď. Takže pohárek, saky. Tak to jsme skončili. To už tam nepadlo. Ale jo, 52 Eček to nasypalo. Normálně si ze mě dá sem do tebe, ne? To je něco přes talíř. To je docela pěkný, se sázkou 40. 52, jo, je to něco přes 100 X, takže by se kupovaný bonus vyplatil. Máme 51 Eček do plusu. Teď mi je normálně škoda to kupovat. A mě je potajlý, vole. Jo, je potřeba chytit minimálně 100x, aby to vrátilo zpátky. A to, co je nad 100x, vlastně výhra. Pojďme za kelec. Za 100 Eček.
To je prostě, já nevím, kolik je teďka kurz na euro, jo. Ale prostě přes asi 2,7, 2,8 prostě, jo, bonusy. Tak jo, jdem na ně. Za stoleček. Prosím, pohárky. Pěkně červený. Pěkně. A pojď. Předvacet. Pojď červený. Máme další pitlič. Zvoníme. Teďka na co zajče. 20 roku, co? Že nám chybí lesa kotlik, nevadí. Kdo to otočí, červenej tam byl. Yes, bye, pojď ještě dva. Zlatý. Pěkný, tam, okáva, další, spin. Pěkně, fajn. Dále pytlík, zlatý pytlík. Cel se ten ček tam visí. Pojď. Jsem dva zlatý pohárky. Dva zlaté pohárky, prosím, ať tam jeden padne hned, pojď. Červený, červený. Nejsou tam. Pohárek. Je tam. Zprve elektrika. Pojď. Tak jo, chytli jsme necelých 50x. To dělo. A já to koupím ještě jednou a kácím na to. Nebudu to dávat za víc, nechám to za těch 100. Je to po třetí, jednou jsme to chytli hnedka z fleku. To bylo fakt jako pecka. Škoda, že tam byla větší sázka. Každopádně jsme na to docela dobře, zkusíme to za to kilo. Žádný pohájek, to bude hodně špatný bonus. Pojď. Pěkně, aspoň tak, aspoň nějaký 10. Šílička. Pingvinek, sopa, pát.
To je přesně ono, teď nás to podělalo jako PS, chytli jsme úplný prd asi 25x, ano, bet je vlastně jedno Ečko, což je nějakých 28 korun sázka, ale jsme bez zisku, já to koupím ještě jednou, mě to nedá prostě. Tak jo. Poslední šance. Tak je. OK, 18 heček na první točku, to je mýzlý. Pojď. Ještě dva, prosím. Pojďte hnedka z fleku. Pěkně, sedmeček. Nic k tomu, jo. 4. Pojď. 10. Pěkně, 12. Větrček ještě. Pěkně za tak, pěkně přípeček. Megavě. Máme pětoček, vypadalo dobře. Pěkně s pohárkem. Yes, je to a půl hlavní spiny. Ještě kádla. Zlatý. Mě to chtělo dělat ty zlatý. A dva. 10 a 2. 12. Vlastně tady ještě KR2, takže 20. Yes, máme 300x. Pěkně. Pojď. Ty pohárky. Po případě teď nějakou červenou. Ečko. KR2, KR4 celkem. A je to kusáka, to tak jo. Pěkně pláví. Yes. Dvěčka. Ale jo, něco jsme vydělali, viděli jsme 19 Eček. A to bude dneska všechno, určitě zadech palec a videjko, děkuju všem, kteří dáváte palce. Určitě zadech odběr, pokud se ještě novej a budíme se u další bedny a určitě napište do komentáře, jestli mám já třeba tyhle ty kupovaný, i když jsou fakt nebezpečný, samozřejmě automaty jsou i tak nebezpečný. Mějte se, ahoj.